Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího multiplayerového dobrodružství. Já jsem Gamemaniak a opět jsem tu se Svenem. Takže se do toho můžeme pustit. Minule jsme skončili tamhle, tam někde vzadu. A dneska se pustíme do hledání baráčku. Já jsem přemýšlela, že se uděláme někde tamhle. Takže pojď. Neby bylo lepší ve vodě? No ne, ale tak jako... Tamhle taky by bylo dobré. Víš co, tady ve vodě, hele. Kde jsi, jak nevidím? Tady ve vodě by to bylo ideální. Ale tady někdo dělal schody, takže tady asi někdo byl, ale... Nebyl, ale tam mě někdo svítí, takže já nevím, no. To je... Láďo, kde jsi? Já jsem spadl dolů. Hochu, ty jsi Já jsem hoře, tě musím vidět nikde. Jsi mrtvej? Ne. Ne? Ty Tak nemusí, prostě pojď dolů do té vody, kurva, ty mě tak sereš. Já jsem u slepice, ty jo. No, co s ní děláš, vole? Klepeš z ní vajíčka, nebo co, ne? Stoj, čo jídlo. Stoj. Tak já ti dám jabka. Já mám jabek 5, mi stačí. No 5, to ti tak stačí, ty jo. Pojď sem, tamhle si, pojď. Tam jsem byl. No tak tam musíš jít a tam je ta voda, nebo to obejdi takhle prostě. A tam bychom si asi postavili barák, tady někde ve vodě, no. Ve vodě to nejlepší, to bych dal. A ty to, já to jdu zatím stavět a ty to prozkoumej tamhle nahoře, nějak se tam dostaň prostě. Já jsem nahoře. Tam něco svítí, tak se tam prostě dostaň, já nevím. To červený? Prozkoumej to tam něco totiž je. Já nevím kde. Nebo já jsem se tu, dobrý, já myslím, že jsem se tu, aha, tady ne, tady je to v tom rezidenci, takže tady stavit barák nebudeme, já myslím, že jo. Prosím. Hochu, ty mě už sereš, vole. Pojď na mě, to je Brutus. Kde jsi? Ty jsi tam dole. Kde jsi ty? Jo, nahoře. Pojď, skoč dolů. No zabiju tě, vole. Tam dělej, pojď. Tři svíčka. Pojď za mnou. Postavíme ho někde jinde, tady je to v rezidenci. Zase? Jo. Ne, nepadni. Pojď. Hele, tady by to bylo ideální, tady. Ale on je to písek, takže já nevím, ty vole, tak... A jo. Pojď, já už vím, pojď. Jdeš? Jo, jdu. Pojď. Nachází krupa, že kam Co? Já si musím postavit cobblestone. Potřebuji z cobblestone té. Krumpáč? No, krumpáč. Já mám nějaký A to si uděláš potom, vole. Já mám natížený cobblestone. Jako No tak teď pojď hledat barák, sakra. Barák ne, ale najít nějakou území, vole. Tam někdo měl barák, tak tam ne. Kde? Tamhle, ty to nevidíš, to sklo. Je tohle, to sklo. Jdem to vygrifovat. Jo, ne, ale nepřijel. No, tak jako... Ale dostat vám. Já jsem bablas. Já už tam jsem. Tady nic není. To v rezidenci všechno. Tady je to lamácký. Tak pojď. Okýnko tady je. Pojď, ty vole, kde jsi zase? Hej, víš, co si postavíme? Jak jsem se koukal na ty videa, tam to ne. Jak? Ale hovno, nic si stavit nebudem, pojď. Hochu. Já si ti řekl, pojď za mnou. Ne, ty tři kluci, jak měli takový ten dům, ne? A jak tam měli ty 3 pokoje, ne? Uděláme taky ty 2, a uděláme 2 pokoje, ne? Pokoj. Ne, vole, uděláme si to podle svýho, pojď. Tak jo. Ty chceš všechno kopčit, hochu. Tady je, tady budem. Ne, tamhle, já už to vidím, pojď. Ty vidíš všechno, ty vole. Jo, tam je nějaká věž. Jo, možná tamhle, já nevím. Nějakou, pojď, jdeš za mnou. Jo, to jsem všechno postupal. Už jsem se ty vole, že nejdeš. To je taky hlídná. Ty vole, zase v rezidenci. Zase všechno. Pardon. Někde úplně daleko, pojď. Taky v rezidenci. Takže dámy a pánové, já toto video teď jenom na chvilku típnu, než si najdeme místo na barák, takže zatím.
Takže jsem tu zpět, našli jsme si krásné místečko, kde to není v rezidenci a budeme bydlet asi tady a bude to vést tady pod vodu a tady někde ve vodě bude prostě východ. A když jsme tak chodili furt okolo té rezidence, tak jsme zjistili, že jsme byli na spávnu, což jako byla fakt jako trapná věc. Ale my se můžeme pustit do stavění, takže... Tak já chvilinku tady něco postavím. A co zase si postavíš? Potřebuji sekírku na dřevo. Tak já ti dám, ne? Já ji Ne, nepotřebuju. dobrý, já už mám z kamene. Já ti nepotřebuju. Dej mi nějaký cobblestone, aspoň půlku. Čekaj. Ach, tady. Tak, já mám 21, víc nemám. No tak mi dej 10 aspoň. A tam můžeme těžit, takže je to úplně ideální. Kam si dal zase ten krafťák? Já jsem už to bral. Nech ho tam. Už to mám. Já utěžit. Radši vyrob hodně žebříků ne, vlastně nepotřebujeme ani. Hej, mám uhlí. Ty vole, to je zázrak. Já vám říkám, ne? Tak jako ale... Stačí říct, mám uhlí, ne? A ty to řekneš jako, kdyby to byly diamanty, ne? Kdyby to byly diamanty, tak jako... Kdyby to byly diamanty, tak to bych sem jako tam hned šel, ne? A to bych je ani nedal. Jako dal bych je, ale ty bys to zase to ztratil jako minule, takže jako... To bych radši, to by jako vůbec nedával. Ani sobě, protože to bych jako ztratil i já. Já se znám, víš? No tak. Já zapomenu i svoje heslo, ty Bogo. Co? Že zapomenu i svoje heslo. No prostě ty jsi asi retard, co? Co? Nejsem retard. Tak sorry, no. Tak trochu debil. No, určitě. No, tak ne, no. Tak je taková díra bude stačit? Nevím. To chvilku tam přijdu. Takže mám 64 cobblestone. Jo. Tak, 54, to je za. Já mám zase uhlí. Máš? Já mám jenom 3 uhlí, jo. 3 uhlího, vole. 3 uhlí. Ty kráso. 3 bloky uhlí. Ty se hodí docela, takže je to dobré. To je na to, no. Mám 64. Co? Už mám tu jednu stav. Koho máš 64? Ale, ničeho. Ty byl jsem pod ledem, já jsem debil. Kam jsi šel? Pod led. Ochu. Můžu jít tam? Jo. Lezu. Pomoz mi to vykopat. Co vykopal? Co? Tak to tu srovnej, nějak to tu srovnej. Teď už dochází krumpáč. Tak ty vole, kam lezeš? Nahoru. Ty ho tady nechal, jo? Krafťák? No. Nech ho tam. Jo. Ježiši, tak sem někdo přijde, no a... Jsem si dělal ještě jeden krumpáč, protože mi ruku spadá. Fakt jo. Dej mi taky cobblestoneovej. Tak já čo udělám, čekaj. Já Kolik potřebuji... chceš? 2, 1? Jeden mi stačí. Házím ho. Dík. Počkej, dobrý, to stačí jako. Pořádně je to tu zarovné, jasný. Jo. Ten krafťák dáme radši tam, sem. Jo, radši. Máš nějaký iron? Nemám žádný, jsem to našel. Tak potom natěž.
aby jsme to tady mohli nůžky, ustřihneme nějaký tyhle to listí a zakryli bychom to, víš co? No a pak ještě bány na postel. Aby to nikdo nepoznal. Neuděláme, hej, ještě jako schod dolů, jako žebřík dolů, a to je farmu nějakou. Ale hovno, to uděláme potom, teď se tím nezaobírej. Jo? Jo. Tak je to úplně zbytečný, musíš, když to postavíme, upravíme a potom teprve budeme možná něco pěstovat. To už musíme navrhovat. Takhle. To je krásný, vej. Jo, jde to. Ještě to kopej furt. Já jdu natěšit nějaký ten iron, jo? Jestli nějaký najdu. Krupáč. Co? Já bych už koupil krupáč. Ty jsi kopal tady, co? Jo, ten kopal, tam byly lonky. Tam jsou nejvíc. Já jsem viděl tam někde jeskyni a viděl jsem tam nějaký ten gold a potom iron, ale jako teď jsem zapomněl, kde to je. Tady, no já to potom najdu. Já jdu tu zatím kopat. Máš ten crafting? Já ho mám vlastně. Hej, já mám 4 Tuhle drž hubu, já mám 4 krafťáky. Ty měl půl jeden. Si vem vole klidně všechny. Co udělám? A to. Takže to je trapný. Nikam to neplete, dej ho bejt. Dej to sem. Počkej. Ochu, co děláš? Jsi pěstí? No, pak ne. No, vydám. Aha, já udělám 2 pece. Jo. A potom udělám moji slavnou kuchyňku. Jo? A dám ti povolení. Ne, udělej jednu. Jakou jednu? Co jednu? Ale já ti nemůžu lézt, tak mi povolení ne, dej modify. Jo. Locket, ne? Asi locky tam nějak tak. Já už se nepamatuji. Ne, lock. Asi. To zamíkáš. Teď dělej. Zkus tam. Nemůžu. Ne? Musíš dát modify, se mi zdá. Cože? Modify. Modify? No, Co? CM. Cože? Modify napiš. Jo, co modify, vole? Co modify nejde. Jsou pičoviny, co to říkáš, vole? Tak spoustu jedna bude moje. No ta je moje. Víš, mojí zneš, vole. Ty ve mně. Bude je, tady. Konečně můžu říkat žrádlo. Jsem debil. Co to? Vrať mi to. Taky si dám 3 torčky.